Jarní mobilní svozy objemného komunálního odpadu a nebezpečných složek, při nichž vozidla hradeckých služeb zastaví na 92 stanovištích ve městě, pokračují posledními třemi svozovými dny, a to o víkendu 2. a 3. dubna a následně v sobotu 9. dubna. Tento víkend probíhá druhý jarní víkend mobilních svozů v Hradci Králové. Teď jsme zhruba na 7. stanovišti, odpaduje opravdu velké množství tento víkend. Problém máme s tím, že občané často ten odpad sypou volně z nějakých pytlů, z nějakých nádob. Na těch stanovištích je pak spousta různých drobných úlomků, zbytků, kousků obalů, střepů a tak dále. My se samozřejmě snažíme to stanoviště vždycky vyčistit, nicméně je velmi těžké tenhle drobný odpad na těch stanovištích, zvlášť pokud to je někde na trávě, tak ho vybírat a spolehlivě vyčistit. Je důležité, aby nám občané ty předměty předávali přímo v tu dobu, kdy jsme na tom konkrétním stanovišti, aby ty odpady předávali přímo obsluze. Problém může být zejména u různých chemických látek, u různých nebezpečných odpadů. Jsou tam různé kanistry, různé nádoby s neznámým obsahem, my nevíme, co v tom je, jestli to je nějaký starý benzín, olej, ředidlo a tak dále, můžou to být různé kyseliny a další nebezpečné chemické látky. Když ta obsluha neví, s čím nakládá, tak potom to může být samozřejmě problém. Podrobný rozpis stanovišť naleznete na www.hradeckeslužby.cz nebo hradeckralové.org.